Všechny vás zdravím. Dopředu bych chtěl upozornit, že se informace a dokonce i výpovědi svědků v některých detailech hodně liší. Bylo tedy velmi těžké vytvořit co nejpravděpodobnější průběh celé bitvy. Některé informace ve videu se tedy mohou lehce lišit od toho, co jste mohli číst někde na internetu nebo v jiných zdrojích. Ve své tvorbě jsem hodně vycházel z pořadu Osudové okamžiky, kde o bitvě samotné vyprávějí přímo vojáci, kteří v ní bojovali. Teď již ale přejdeme přímo k náplni videa. Po zradě Francie, následném odstoupení tzv. Sudet a abdikaci a následném odletu prezidenta Beneše do exilu upadla celková morálka občanů Československé republiky na samotné dno. Ačkoliv Hitler ujišťoval celý svět, že Sudety jsou jeho posledním územním požadavkem, téměř nikdo v Československu tomu nevěřil a řada podobných hlasů se ozývala i ze zahraničí. Jak dnes již dobře víme, obavy v té době byly zcela na místě. Březen 1939 se stal posledním měsícem druhé republiky. I v těchto temných dnech se však ukázalo, že český národ rozhodně není národem zbabělců, a to i v okamžiku, kdy neměla republika nejmenší šanci se nepříteli ubránit úspěšně. Řekněme si tedy něco málo o bitvě, která započala v podstatě omylem, ale jasně prokázala kvality a odhodlání vojáků jediného demokratického státu ve střední Evropě. Jmenuji se Lukáš, jsem historický dobrodruh a tohle je příběh bitvy o Čajánkova kasárna. Náš příběh začíná okolo poledne 14. března 1939, kdy Slovensko vyhlašuje samostatnost a Československo se tak rozpadá na dva samostatné státy. Chvíli na to odjíždí do Berlína prezident republiky dr. Emil Hácha s jeho delegací, aby zjistil, jaké má kancléř Adolf Hitler plány s územím Česka. Po příjezdu nechává Hitler celou delegaci potupně čekat až do půl druhé do rána, než se údajně dodívá na film. Až poté české vyslance přijímá. Jednání se neslo ve velmi nepříjemném duchu. Delegaci bylo předloženo ultimátum, že celé Česko má být ještě 15. března obsazeno vojsky Třetí říše, a to bez boje. Hitler a Göring toto ultimátum podpořili řadou výhružek. Tou asi nejznámější pronesl Hermann Göring, vrchní velitel Luftwaffe. Bylo by mi nesmírně líto, kdybych musel zničit tak krásné město, jako je Praha. Ale musel bych to udělat. Proto, aby Angličané a Francouzi viděli, že moje letectvo je schopno odvést 100% práci. Stále tomu totiž nechtějí věřit a já bych je rád přesvědčil. Hácha bránil republiku, co to šlo. Snažil se o to, aby si jeho národ zachoval co nejvyšší míru autonomie. Nakonec se tato snaha podepsala nejvíce na něm samém. Výhrušky a těžký nátlak byly na nemocného a starého prezidenta příliš. Po několika hodinách nátlaku dostává Hácha infarkt. Po přivolání lékaře a následné vlně dalšího nátlaku nakonec podepisuje podmínky předání moci a zároveň o této skutečnosti informuje vládu v Praze. O několik hodin později německá vojska obsazují Česko a vzniká tak protektorát Čechy a Morava. Aby Hitler ještě zvětšil Háchovu potupu, nakázal zpozdit jeho zpáteční vlak. Na Pražském hradě tak nakonec vítal Hitler Háchu a ne naopak. Přesuňme se ale v našem vyprávění o pár hodin zpátky. A sice do večera 14. března do městečka Místek. Ačkoliv mělo být naše území obsazeno až o den později, Němci se obávali, že by je mohlo předejít Polsko. To si totiž stále nárokovalo zbylá území Těšínska a případná ztráta tohoto území nebyla pro Německo přípustná. Bylo tedy rozhodnuto, že toto strategické území bude obsazeno již dříve. 14. března 1939, okolo 17. hodiny večer, tak překračují první němečtí vojáci hranice republiky. Jižní křídlo německých jednotek tvořily dvě kolony pod velením plukovníka Paula Sterera. Hranici překročili asi v 6 hodin u města Příbor a mířili směrem na města Frýdek a Místek. Čajánkova kasárna byla dříve textilní továrnou, která patřila Johanu Čajánkovi. Dle něj tedy kasárna nesla své jméno.
nacházeli se u mostu přes řeku Ostravici, která spojovala tehdy ještě samostatná města Frýdek a Místek. Prostory továrny pak byly v roce 1933 odkoupeny československou armádou. V osudových dnech sídlil v kasárna 3. prapor 8. slezského pluku. Posádku praporu v té době tvořily 3 čety o síle okolo 250 mužů, kterým velel podplukovník Karel Štěpina. Paradoxně pouze asi 14 z vojáků byli profesionální důstojníci a poddůstojníci. Zbytek pluku byli naprostí nováčci, kteří přednedávnem teprve nastoupili do služby a měli za sebou pouze 2 týdny výcviku. I přesto se ale měli v zápětí projevit jako zkušení veteráni. Již několik dní před samotným bojem vládl v Místku rozruch. Zhruba týden před invazí Německa začali vyvěšovat čeští Němci z oken vlajky s hákovými kříži, zdravili se hajlováním a přesto, že německá menšina tvořila v Místku pouze asi 10%, rázem to vypadalo, že zde tvoří většinu. Celý Místek začal připomínat sud se střelným prachem. Zdejší prapor tak musel uložit všechny těžké zbraně do skladu, kde byly následně zamčeny. Posádka také měla mít informace o tom, že by se zde měla pohybovat německá vojska, ale ta měla pouze projíždět skrze české území na Slovensko. Okolo 6. hodiny večer osudného dne byla již tma a navíc silně sněžilo, což podstatně zhoršovalo viditelnost. Chvíli po 6. po silnici kolem kasárna projela první německá kolona, jenž jela do Frýdku. Hlídka před kasárna je zaregistrovala a nahlásila, ale kvůli špatné viditelnosti si myslela, že jde o československé četnictvo. O několik minut později, zhruba ve 6:45, přijela k budově druhá kolona. V jejím čele jela motorka se sidecarou a na sidecáře seděl důstojník a za řidičem motorky civilista, nejspíše český Němec, který pomáhal okupantům v navigaci. Důstojník se sedl a vydal se ke kasárnám. Vojín Sagan, který stál na stráži, identifikoval, že se jedná o důstojníka německé armády a reagoval naprosto adekvátně a dle toho, jak byl vycvičen. Sejmul z ramene pušku vzor 24 a s výkřikem stůj vystřelil následně do vzduchu. Němec se nezastavil, vytáhl z pouzdra pistoli a namířil na vojína a vystřelil. Kulka těsně minula jeho hlavu a lehce jej škrábla na kůži v oblasti ucha. Sagan tedy namířil na důstojníka a vystřelil. Na rozdíl od Němce ale mířil přesně. Důstojník padl nejspíše na místě mrtvý k zemi. Tímto započíná krátká, ale i přesto největší bitva československé armády proti německým okupantům při obsazování republiky. 3 výstřely zburcovaly celá kasárna. V budově, která se nacházela hned u silnice, v té době sídlil kurz polštiny, který vedl poručík Karel Martínek. Kurzu se naštěstí účastnilo několik málo tuctů poddůstojníků a také déle sloužících. Tím se počet zkušených vojáků v kasárna podstatně zvýšil. Byl zde přítomný i kapitán Karel Pavlík, který sloužil jako zástupce velitele Štěpiny. Ten reaguje jako opravdový voják. Bez přemýšlení a sebemenšího zaváhání ihned vydává rozkaz k obraně a okamžitému vydání zbraní pro vojáky. Místecká posádka se nacistickým okupantům rozhodně nevzdá bez boje. On sám jde příkladem a ujímá se lehkého kulometu vzor 26 a zahajuje z okna palbu na Němce. Zbytek poddůstojníků a déle sloužících, kteří byli účastní kurzu, po nepříteli pálí ze služebních pistolí. Celé kasárna se rychle mobilizují a boj začíná propukat naplno. Podplukovník Štěpina se snaží spojit s velením pluku, aby informoval o nastalé situaci a také žádal pokyny, jak má jeho jednotka nadále postupovat. Kapitán Pavlík se tak stává velitelem obrany kasáren. Brzy se do boje zapojuje naprostá většina československých vojáků, ačkoliv jsou z velkého procenta naprostí zelenáči, svoje odhodlání bojovat za svobodné Česko projevují naplno. Do zdí budovy jsou vyraženy střílny, díky kterým jsou vojáci dobře krytí a zároveň mohou střílet na nepřítele. Část vojáků se vyšplhává na střechu objektu a zahajuje palbu do Němců pod nimi. Po chvíli je sem dopraven i jeden z lehkých kulometů. Němci si byli naprosto jisti tím, že Češi složí svoje zbraně bez výstřelu. Náhlý těžký odpor je velmi zaskočil. Kolona zůstala stát v otevřeném terénu bez krytí a prvních pár minut spíše připomíná lov bažantů než bojovou akci. Každopádně se Němci pokusí seskupit a provést útok. Ten je však velmi jednoduše rozprášen.
Němci se po prvotních zmatcích dokáží dostat do blízkého parku, kde je již možný úkryt. Zde se jim daří přeskupit a připravit několik palebných postavení pro kulomety a začínají tak potlačovat naše vojáky v budově. Dochází taky k postupnému obklíčování areálu kasáren z více rozměrů. Bohužel, proti obráncům hraje i další podstatný fakt. Mají velmi omezené zásoby munice, které bitvu nakonec rozhodnou. Údajně měl vzniknout i malý úderný oddíl vedený Karlem Martínkem, který se měl pokusit o obchvat a zaútočit na Němce. Bohužel byl zastaven soustředěnou palbou Němců a družstvo se tak stáhlo zpátky beze ztrát do objektu kasáren. Chvíli po začátku bitvy přijíždějí Němcům posily a sice první kolona, která nejdříve odjela do Frýdku. Nejenže Němci díky tomu získávají značnou početní převahu, ale druhá kolona rovněž disponovala protitankovým kanónem nejspíše pak 36 ráže 37 mm a také jedním blíže nespecifikovaným obrněným vozem. Češi se ale stále nehodlali vzdát. Kvůli nedostatku munice rozkázal kapitán Pavlík rozdat mužstvu i cvičnou munici, aby byla ušetřena ta ostrá a byl alespoň vytvořen dojem, že obránci stále střílejí. Útočníci také nasměřovali do oken kasárna, aby tím osilnili obránce a zhoršili jim možnost přesně střílet. Dochází tak k dalšímu útoku, tentokrát daleko lépe organizovanému. Ale hlavně je při něm použito zmíněného kanónu a obrněného vozidla. Vozidlu se nakonec daří prorazit skrze část obrany a vjede dokonce až do dvora kasáren. Tady je ale spolehlivě vyřazeno střelbou průbojnou municí, nejspíše z kulometu vzor 26. Němci již ale nemají takové ztráty jako v prvotním zmatku. Jistě na tom svůj díl hraje i fakt, že naši vojáci již čím dál tím více střílí slepou municí. Je tedy o to úsměvnější, že i tento německý útok se bortí a vojáci Wehrmachtu se opět stahují do krytu stromů. Budova kasáren je již značně poškozena střelbou z pušek, kulometů a hlavně 37 mm kanonu. Kapitán Pavlík zjišťuje stav munice. Bohužel přichází na to, že další útok již nebudou moci střelbou odrazit. Někdy v tuto chvíli se podplukovník Štěpina konečně dokázal spojit s velitelstvím pluku, které vydává jasný rozkaz. Vzdejte se. Hlukot střelby byl tedy náhle přerušen troubením z budovy, kde se nacházelo velitelství praporu. Jako vyjednavač je zvolen poručík Karel Martínek. Ten asi ve 6:45 vychází z budovy a v ruce třímá místo bílé vlajky, buď to číšnickou zástěru, nebo bílý plášť prodavače z obchodu, který se nacházel v areálu kasárna. Před branou kasáren se tedy setkává s německým důstojníkem a dojednává podmínky kapitulace. Domluva mezi důstojníky trvá asi 10 minut. Poté se oba se zasalutováním rozcházejí. Následující rozkaz zněl složit všechny zbraně a nastoupit na nádvoří kasáren do trojstupů. Vojáci se zachovali tak, jak měli, statečně se bránili a i proto některé z nich přemáhá hořkost a s pláčem řada z nich vychází na nádvoří. Nejen kvůli tomu, že svůj boj prohráli, ale jistě i kvůli obavám z toho, co čeká je a hlavně jejich vlast v následujících dnech. Několik hodin stojí vojáci na nádvoří, jsou na ně namířeny hlavně kulometů a pušek, zatímco Němci prohledávají a zvesela rabují kasárna. Podplukovník Karel Štěpina se snažil o to, aby jeho vojáci byli ihned propuštěni. Všechnu odpovědnost za nastalý boj chtěl převzít na sebe. Jeho požadavkům však nebylo vyhověno. Německý důstojník ale nakonec beze zbytku plní slib, který dal poručíku Martinkovi. Ani jednomu ze zajatců nebylo ublíženo a o raněné bylo dobře postaráno. Němci měli nejdříve zajatce odvést do zajateckého tábora. Velitel se ale nakonec rozhoduje jinak. Důstojníky posílá domů a zbytek mužstva je několik následujících dní vězněn v budovách svých bývalých kasáren, ale nakonec jsou všichni propuštěni. Samotná bitva, pokud se tomu tak dá říkat, ve skutečnosti od prvního výstřelu až po kapitulaci posádky netrvala více jak 3/4 hodiny. I přes velkou převahu nepřítele, a to jak početní, tak technologickou, se čeští vojáci nevzdali a bojovali až do posledního náboje. I když boj trval pouze několik desítek minut, měla německá strana na konci 6 až 18 mrtvých a asi 60 raněných. A k tomu navíc jedno vyřazené obrněné vozidlo. Ztráty Čechů jsou pak velmi překvapivé. Ani jeden mrtvý a pouze dva lehce ranění muži. Pro vojáky z místku tak začala druhá světová válka
již 14. března 1939. A pro řadu z nich tento den rozhodně neskončila. Pojďme si ještě povědět něco o osudu klíčových postav této bitvy. Poručík Karel Martínek byl v den bitvy 28 let starý. Byl napůl Polák a i proto vedl kurz polštiny v krizový březnový den. Po obsazení republiky samozřejmě odešel z armády a začal pracovat jako poštovní úředník. Zároveň se i hned zapojuje do odbojové organizace Bílá lvice, kam se přidává i několik dalších bývalých členů 8. pluku Slezského. V noci z 31. srpna na 1. září 1943 se jim podaří odpálit koleje pod nákladním vlakem na trati Ostrava-Kojetín. V roce 1944 byl však poručík Martínek zatčen gestapem. Zbytek války pak strávil v koncentračním táboře, ale naštěstí kruté zacházení a nelidské podmínky přežije a po skončení války se vrací domů. V únoru 1949 byl zatčen a odsouzen ve vykonstruovaném procesu na 10 let. Z toho důvodu, že měl údajně připravovat spiknutí, při kterém chtěl táhnout na Prahu a chtěl svrhnout komunistický režim. Nakonec ve vězení stráví 7 let. Ke své manželce a dcerce se tak vrací o pár let dříve, než měl. Řada jeho bývalých kolegů ale takové štěstí nemá. Karel Martínek umírá v 65 letech v roce 1975. Osud hlavního hrdiny bitvy o Čajankova kasárna, kapitána Karla Pavlíka, už má bohužel podstatně smutnější konec. Pavlík se ihned stává členem odbojové organizace Za vlast. Ta se specializovala na přesun československých vojáků za hranice, aby se zde mohli připojit k zahraničnímu odboji. Poté se Pavlík přesouvá do Prahy a stává se aktivním členem Obrany národa. Mimo jiné také úzce spolupracuje s jedním ze slavných tří králů, a sice štábním kapitánem Václavem Morávkem. Kapitán Pavlík je zatčen gestapem 4. září 1942. Ihned je vystaven velmi krutým výslechům, ale není známo, že by něco prozradil. Následně je odvezen do koncentračního tábora Mauthausen, kde je 26. ledna 1943 popraven. Jeho tělo se nikdy nenašlo. Upřímně se přiznám, že o životě velitele kasáren Karla Štěpiny jsem bohužel ani v knihách, které vlastním, a ani na internetu nenalezl téměř nic, o čem bych mohl vyprávět. Takže budu moc rád, pokud se najde někdo více informovaný a třeba se s námi o jeho osud podělí v komentářích. Nakonec ještě zmíním dva snímky, které o boji ze 14. března 1939 pojednávají. Tím prvním je již zmíněný díl z dokumentární série České televize Osudové okamžiky, který nese název Místek 1939. Druhým dílem je pak film z roku 1956 režiséra Jiřího Sekvence s názvem Neporažení. Jiří Sekvenc je také autorem již velmi známého filmu Atentát. Film Neporažení je však březnovými událostmi pouze inspirovaný. Samotná bitva je mnohem větší a hlavně na celý děj silně dopadla komunistická agitka. Důstojníci jsou tady vesměs opilci nebo zbabělci a v čele bránících se vojáků tak musí stát stateční komunisté, připravení padnout za obranu pracujícího lidu. No, nicméně, když se vám podaří odmyslet si tuhle agendu, rozsah bitvy a určité prvky přehnaného patosu, jedná se o docela dobré stvárnění této bitvy. Kdybyste chtěli uctít památku těchto hrdinů a zároveň se podívat na místo, kde bojovali, stačí zajet do Frýdku Místku. Bývalé kasárna jsou sice zbořené, ale na jejich místě stojí památník s několika vysvětlujícími tabulkami, kde se dozvíte další informace o bitvě. Pokud budete mít cestu kolem, rozhodně to doporučuji. Ostatně já sám jsem tam několikrát byl, ještě když jsem ve Frýdku studoval vyšší odbornou školu. Tohle by byl konec pro dnešní video.
Budu moc rád, když mi napíšete, jestli se vám toto video líbilo, případně co mám zlepšit. Pokud jste tak neudělali, dejte prosím like, odběr a když budete dávat odběr, nezapomeňte kliknout na ikonu zvonečku, díky kterému se k vám dostane upozornění na každé nové video, které vydám. To by bylo tedy pro teď všechno, loučím se s vámi, jmenuji se Lukáš, jsem historický dobrodruh a vy nezapomeňte, že znalostí není nikdy dost.